Ahoj, ahoj, já jsem Nomos a dneska si tady zahrajeme kartičky. Sice je 3 ráno, ale tomu nevím, to vám bude úplně jedno, protože já kdo ví, kdy to vydám zase. A jsem tady s Noxem a budeme hrát kartičky. A já nevím, jestli si dáme brawl proti sobě, asi jo, až teda Nox přijde. Zatím to nevím, jako on tady sice jako je, akorát je, se hrozně flácha tam, že píše nějaký náhleďáky dělá, takový věci. Náhleďáky dělá. Jo, to já zase na seru jako náhleďáky, prostě má ten náhleďák zrastu. Jsem prostě lepší, vidíte to. Jo, prostě. A pak se divíš, proč tě doháním. Já, ty mě doháníš, protože nestreamuju vůbec, protože na to nemám čas, ale. To je další věc. Je, počkej, já jsem pozval nějakou psychobiu a ty jsi vlastně Adolf. Jde to nějak. Mhm. Udělím new quests, máš nějaký nový questy? Super, tak tady to tady mám. Tak, a začnu vysílat. Já mám vyhrát 5 Taverna Brawlů jako quest, takže budem hrát Taverna Brawl. Tak. A teď už jenom vyčkáme, až to vlastně náš subjekt přijme. A jak na Twitch? Na Twitchi změní hru. Kdyby si toho náhodou všiml, byl nějaký jako žalud třeba. Tak jo, Nome, tak já už jsem ready, jak jsi na tom ty? Já jsem taky ready, jdu. Začal stream. Ready, až mám ready. Tak to je škoda to. No právě, jo. To těli tu. Na furt se to neloudlo. Mě se tady furt něco nájde. Oink turn button. Něco. Už to je práže. Už nám to naběhlo. Takže. Aha. Budem pařit kartičky. Kartičky. Tady to jsem nějak nepochopil úplně tenhle typ, nebo styl hry. Pick a new card for your hand. Jo, jakože budu mít všechny karty stejný asi. Ne, jakože si mám vybrat kartu, která mi přijde do... Oh shit, já už vím, co to je za challenge. Jo, je to taký zvláštní, já už jsem tady hrál dneska, ale... Jednou jsem hrál po tím Mageovi. Já jsem taky jednou jsem vyhrál, protože jsem hrál jenom jednou, no. Protože jsem to hrál hrozně dlouho. Každopádně, co jsem to chtěl, tahle hra, to je prostě, to jsou karty, jestli znáš prostě Blizzard, jako Warcrafty a podobně věci, tak to jsou prostě kartičky z těchto her. No, z Nexusu prostě byly Warcraftu, tak asi. Mm. Jenom Warcraftu myslím, že tam jiný hry nejsou. No, jasně. No. Jo, protože ono je to... Myslím, že se to jmenuje Hearthstone Heroes of Warcraft, nebo tak nějak se to jmenuje celý. Mm. Oh, ty máš takovou chicken naboustěnou, jo? Mm. Ty máš naboustěnou chicken? No jo, no. Oh la la, tady si jako ně... Oj, tady ještě dostanu shot. A prostě tvůj úkol je nepřítelovi sebrat tady těch HPčka, co máš tady. Pomocí tvojich kartiček, každý kartičky dělají něco, mají speciální různé efekty, účinky a blablabla. Bla, bla, bla. No a prostě snaží se toho nepřítele umlátit. Přesně to, co třeba teďka vidíš u mě, tak tady má vlastně, že když umře, tak ti boostne jiný miniony a podobně. Job's done. Mhm. Tak jo. Huh.
No doufám, že to natáčíme, pokud to nenatáčíme, tak jako prostě se omlouvám, ale prostě to nefunguje. Co natáčíte nebo co? No natáčíme jako video, natáčíme na YouTube, že jo, protože prostě z toho bude jo, video, já, ne, já. Ne, záznam s tím. Já to budu mít do záznamu tohle. Na někdy, až budeš slavný YouTuber. A víš, proč nebo se snažíš? Okay, já nevím, co zahraju, ale zahraju tohle asi. Aha, ok, díky, tato hra vzbuzuje násilí. Proč by měla tato hra vzbuzovat násilí? A víš proč? Lebo se snažíš zmlátit kámoše. No, to je pravda, snažím se zabít nemoce, no, tak jako. No, ale prosím tě. Teď zabijíme akorát ty slípky mezi náma, v klidu. Dokud prostě nezabijíme sebe, tak je to v pohodě. Víš co, mezi náma je moje karty, můj hrdina, slípka, která brzo chcípne, žádný vyložený karty aktuálně u Noxe, pak je tam Noxův hrdina, což je Rexar, ten taky brzo chcípne, a pak jsou tam nějaký další karty. Aha. A pak je tam teprve Nox, takže to je v klidu. Jako, no teď mi dala speedy shot, jako zranil mi hrdinu, tak jako jo, tak se z toho prostě postavíme na hlavu a pustíme tam nadpegla, který nám dá prostě na začátku tahu šanci na to, že si vytáhnu další kartu. Což je fajn, a to se vyplatí. Což je fajn, a to se vyplatí, ale stejně ta karta ne, vůbec než se jako skončí tah, takže. Takže tak. A jinak teďka prostě zase vybírá on ze tří karet a je to takový jako pomalej docela jako teď ten challenge, jo. Tady můžeš podráždit po zádech prostě Grifona. Tady můžeš prostě otevřít okno. Tady můžeš zaklepat na dveře, oni se zavřou. Urvat cedu můžeš. Tady můžeš vybít okna, jedno, druhý, třetí. Tady zasínáš lampu, rozžíháš. Tady můžeš přetáčet hodiny. A tady můžeš hodit klíč do díry. Ne, jak se tomu říká, studny. Není to vůbec špatná hra, jako... Tvěším jsem si, my máme oba dva stejný spotky deků. A vůbec jsme oba dva nehráli Heroes of the Storm, co? Ne, nehráli. Tak to, co asi teď zrovna dělá? Teď? Prostě si nabůstí miliony, dívej se na to. Audi. Audi. Daudi. Jo a teď jako, jak to vidíte, tak přímo teď právě Nox vyhrál, jo. Úplně s přehledem. Sedně to prostě mám mandát. Určitě to má nějaký super ultra spell, který tady vyčistí celou tu full phase. To už je pěkně nabustěná slípka. On mlčí, protože tryhardí, určitě. To je bohle. Ne, já přemýšlel jsem, co mám dělat. No však říkám, tryhardíš tam. Určitě. Jsem používat hlavu, víš jak. Dej, hlava se používá na to, aby vypadala skvěle na stream, víš. Jorkos, Summon Random Million.
Jasný, no, tenhle, tenhle styl hry to je taky jako i na klid, spíš na pohodu, na odpočinek, na láčo s Páťou. Jo, to je přesně tak čičilovací ten, tak jak mám já prostě pojmenovaný stream, že je to prostě tady noční idýlka, nebo jak jsem to pojmenoval, nevím. Tak přesně tomu odpovídá to volba teď, toť té hry. To mám Hearthstone, Talk, Alkohol stream. Alkohol stream, no jo, ale já jako nevím, kde jsi ten alkohol vzal, ale tak je. Nikdy nikomu neberte alkohol, jo? A nic stalo. Ne, to nefunguje jak s drogama, prostě, tak, tak to přesně říct nemůžu. Tak. Já jsem něco nezahrál, asi. Nebo mám ten pocit, že jsem prostě zapomněl zahrát útoky těma kartama. Je to tak, že jo? Zapomněl jsem na to. No jo, tam zase je Stitcher Stacker. No. A taky naklid, víš jak, Páťo. My jsme si odpočinuli. Každopádně já chci něco pít a nevím co pít, mám tu víno, to se mi otevírat nechce. Protože to už bych teďka určitě nedopil. Jak ty to děláš? Jak ty to děláš? Co já tam koupil? A zase tu policajtku trapnou. Tam nic jiného nemáš? Tohle mě trošku naštvalo. To mě vadí. Hej, ale furt tam nechal na ta pegla, že jo? Že si lížu jednu kartu navíc. Já vím, no. Já myslím, že ta policajtka tě musí trápit ze všeho nejméně, tak když to těž zabiješ, tak dostaneš damage. Spíš by tě měl trápit někdo, kdo fuč za kterýho pasu karty navíc. Co já budu chtít sebe hodit spíš? Slepičky. Oni jsou to beast, že ty slípky, to jo. To je vychytralý. To je vychytralý. Který je poločas? Tady žádný poločas není. Tady prostě... Až jdou životy, tak... Až jdou životy, tak jsme všichni umřeli. Přesně tak. Jak to funguje tohle? Vůbec nemám šaj. To vypadá zajímavě. Změnilo tě to charakter? Zabilo to Janeu. Nebo to nezabilo Janeu? Předělal tě to charakter, ne? Nebo nevím. A je to Janea furda, nebo to je někde nějaký jiný mage? Já nevím. Nevím. Udělalo, tyjo. Jsi myslel, že je to charakter. To je Janea zmanipulovaná tím, zmanipulovaná tím jejím frajerem, jak se jmenuje? Arthas.
Jo, no. To jsem pojebal, tam měla být nakonec. Kdo chvátá, no, já předčasně. A Tomáš, jako s kým hrajeme naši svět? To je asi tak, nerozumíš ani hovno, ale snaží se vyzerat důležitě. přesně tak, proto se u toho tak tvářím. Jo, snažíš se vyzerat důležitě, spíš jako prostě se to snaží pochopit, to se mu děje třeba, víš? O tom ta hra je, jako. Spíš tak nějak felíme, že jsem to úplně doposral teďka, jako. Tak to víme oba dva moc dobře, jako, že jsem udělal úplně chybu šíleného kalibru. To já nevím, asi já jsem si nevšiml, kde? Jo, paráda, plus 3. To má lifesteal, to je pěkný, ty vatry elementálové mají lifesteal. Tak to je dobrý. Prostě když dají damage za 3, tak z toho mě nakrmí za 3. Tak dáme tohle a uděláme to asi... Tak to bylo chytý, když to nic nemělo. Počkej, bylo nějaký alright. Nás hostuje Kosi, díky moc Kosi, vítáme 13 dalších nových diváků, které jsem přivedl Kosi. Hej, díky moc Kosi, už jsem si tě dal do automatického hostování, kdyby tak náhodou, abych hned tebe nezapomněl. Kosi, ale je vlastně tenhle. Moc. Ej, ku podivu, už po druhé na Hearthstone mě nazdílel Kosi, tak já můžu se ten Hearthstone hrát častěji v tým noci. Vždycky v noci to tak vyjde. Já vím, teď já jsem s tebou už tak jednou hrál, když tě Kosi tohle zazdílel. Hej, no, právě on mě sdílnul dvakrát a to bylo každý, když tady byl se mnou ty, no. Takže není to vlastně mnou? Ej, to já, no, to bych si asi nemyslel. Já když je to možný, možná prostě jsme tak jako otravnej párek idiotů, že toto, že ho to prostě baví. Ale jako... Ty jsi taková... Do lidí nevidíš. Jasně. Co to je za elementála, ten je pěknej. Multi-elementál. Jestli nechceš ještě další 10 elementálů? Multi-elementál. To jo. To vidíš, ne? Tam má všechny elementy. Jo, multi-kulty. Hej, já nevidím větrnej asi, ale... No. Ale má lifesteal, to je docela pěkný. To je docela kurně. Smrtovina. If you play an elemental, je pokud zahraju elementála, tak na konci kola objevím dalšího elementála. Takže pokud by mě teď přišel elementál, já bych ho zahrál, tak jak skončím, tak on mi dá dalšího kart elementála do ruky. To je dobrý. What does the future hold? In Fury. Tak to můžeš hrát dvakrát, no. Ten není dobrý, když zvlášť, že je prostě napustěný. Ještě by ho postavit za town, tak je to úplně v pasti. No, teď mi přijde karta, kterou jsem potřeboval zhruba před třema kolama, super. Hej, to je vždycky jak prostě na spát, je, no. Ne, tak tam jde o to, že jsem to posravil tím předchozím kolem, jak jsem tam vole vlípnul na tu policajtku. No, tak jako... Už by to bylo na konci, to by byla nuda. Třeba budu mít halus a zabije to oba dva typu s jedním životem. Tak ne, no. To battle!
Já jsem debil, já jsem měl zabít toho ufona, ten by mě boostl miliony. Pozdě. Příště. O, kurňa fix. Hlavně vůbec nepoužijem Hero Power, to bych měl, tady tyto Hero Power je docela dobrý. Lidičky, vás tady teda je, doufám, že teda už ten všichni máte u mě follow a pokud ne, tak to můžete zkusit napravit. Co to jako bylo, ty máš tak nějakýho divnýho huntera. Jasně, ty máš teď zombie beasty, jo? To je teda... Docela creepy to vypadá, jakože takový nic nejde. No, už tady zůstali tam tři lidi na Twitchi, ale díky vám, prostě pánové a dámy, máme nějaký to zhlídnutí a třeba z toho budoucna bude mít to partnerství na Twitchi. Jsem mrtvej. Jsou mrtvý. To nevíš. To vím. Pokud mě teďka nenecháš, tak jsem mrtvej. Bo nevím, co mám v ruce. Teda, bo nevíš, co mám v ruce, tak. No jasně, no, stejně. Já mu tak na prd karty, že... Že asi tě nezdemoluji. No zdemoluješ, ale to trvá trošku díl. Jestli máš fakt na prd karty. Tak co, Baru, už nám spíš? Už jsi nám usnula, nebo ještě ne? To byl můj štít. No to byl tvůj štít, ale já nemám karty na tady, když jsi tohle kolo. Ty nemám. Ani kdyby se postavil na hlavu, tak ty prostě nezničí. A jinak zajímavý, že vždycky přijde prostě kosy na sdíly mě, ale nemá tam jako ty jeho lidi vůbec nepíšou prostě. Je to takový... Trošku podivný. Houndy jo. To jo. Tak to bych měl asi měl koupit trochu času jako něčím. Ještě takhle. Tak to je hodně vymakaná ta cíka tohle. No. Co bych tak zahrál já? Takhle. Ty vole, co máš spurt s tím rybářem posraným? Neznáte Peglem? Tak je to typek, prostě se skamarádíme, takže je to... Prostě kámoš, za všechny prachy. Venom Strike, jasně. Jako jinak rybář je, ten rybář je docela dobrá postava i ve WoWku, škoda, že mu zebrali ten prequest na to, aby se dostal dál s fishingem, jo? Prostě lidi nemusí udělat ten quest, což mě prostě... Hrozně štve, jo, oni to po té BCčku zrušili i na cooking ten quest, i na fishing. Ale to jsou prostě questy, které omezovaly to, že prostě noobové by měli nějaký plný fishing nebo plný cooking, jo. Díky tomu byly daleko dražší ty ryby prostě v aukci a takový. A pak vlastně to s votlkem úplně poslali do kytek, že to zrušili.
Mě to mrzelo. Tak co? Outplay. Já to píču, jo. Či vyhraješ ho znovu jako? No jo, počkej, on je takový sniper, to jsem předtím nevšiml pořádně ani. Ty vole. Takový čočky. Ty mě zabiješ, už tady nějak nedávám, to už tady spíš zkouším vytvářet všechno možný, nemožný. Ty on si bude furt naplňovat tu line. Who shall be next to taste my blade? Já nechci přijít ty vole do toho Ivana. Ještě ho hrát nebudu. Já nechci přijít do Ivana. Bullshit, tak to daj, toho si vezmu. I když ho asi nepoužiju. Když udělám takhle. Takhle. Zase houndy, ty vole. To je jako postím. Ty se povídej, ty vole. No pěkně mi healuješ, díkuju. Ještě jednou, víš jo. Nemáš zač. Až na to, že ty vole, už mám plný HPčka, jako mohli s tím testat. A to šímrá. Ne, na to pekla ne, nebudu mít kartu navíc. Ty se zvěděl zombíka nějakýho. Tohle je hrozně vyrovnaný souboj. Až na to, že já mám 5 HPček. Aha, tak nic vyrovnanýho není, dobře, nic jsem neřekl, no. Super. V klidu, to je jeden z titánů. To nemáš jak to si jako jak... Prostě mi přišla haluzovský epická karta. Ono to oživí všechny miliony, kteří vlastně umřeli v rámci toho. A jako měli dead raid, takže. Teda poslední všechny. Paradoxně policajtka je tam jenom jednou, škoda. Myslel jsem, že tam budou aspoň dvě ty policajtky. Mám složité dilema. Jo. Vezmu tohle to jako. Udělám to, jak to udělám. Udělám to takhle. Udělám následovně. Slípku. Jo, dobrý. To se nemohl zahrát toho Klausa prvního? Škoda, no. Tak jsem z těch kliknul. Ale možná dobře. Ty se stejně rozsekáš. Já jsem dostal další epickou kartu, jako, takže. Porc, já si zkusím zahrát nějaký dobrý play z toho. Jsme to takhle. Jeden.
A jsem mrtvej. Proč mě? Teď tady toť, otoť toho se zabije jeden. No, otoť toho se zabije jeden. Hele, nechci to kecat, co tam nebylo lepší vyhodit tu legendárku, aby si se nabůjistil i toho legendárního? Jenom tak, když jsme... Jako, asi bylo, no. To je on? No. A co dělá? To vidíš. Že nemůže být zredukovaný jeho zdraví těch minionů pod jedna, tohle kolo. Mm-hmm. A nebylo to dobrý, protože jsem právě si zní to, že ho nemůžu pozabíjet. Mhm. Nemůžu umřít tohle kolo. Já jsem potřeboval, aby umřeli, abych se nabustili. Já jsem věděl, proč jsem ho nezahrál. Aha, tak já to... On vykástí jeden náhodně jeden ze spellů vlastně, který jsou epický, takže dražší jak pět many. Jasně. A tím jak to zakástí, tak vlastně ty získáváš různé schopnosti. A to, že se vlastně nemůže umřít, tak je jedna z těch schopností, že nemůžou umřít vlastně ty minioni. Tak tohle bylo trapný, kámo. Sekretka tvoje. Zombi, jasně, takovýho zombíčka. Ty bohle. Stejně máš na dvě rány důle, tak nevím, co tady tvoříš. No, jako, jak se tu se mnou pohrává. Spíš uvažuji, jestli jde se dá smrt na jednu ránu. No, Venom Strike, Poisonous Cobra, no jasný. Super. Tak. Hele, nemáš náhodu už tam taky ten fireball, co dává za 10? Jako no, mage. Mám tady jeden za 6, ale víš co, to by bylo nuža. Tak. Takže takhle se chová ke kamarádům, hraje si s nimi a je zmišlí. Jo, takhle se prostě musíš užívat i povat úplně do totálky, víš. To pak větší sranda. Ne, to není vůbec sranda. Hej, ne, prostě jsem neměl lepší karty na to, abych to dodělal. Kámo, zabít mě slepicí, to si posral. Já jsem si nevěděl, že je to... To je kohou, jdu. A dostal spák, ne? Z karet. Ne. Ne? Mm-mm. Mm-hmm. Tak jo, tak dáme ještě, co dáme, normální hru. Ty jsi dal cancel? To šlo s tam přímo znova? Jo, já jsem dal jako znova a... Jo, tak jo, tak znova, tak si dáme zase se slípkama. Zkusím si pro Warlocka zahrát na teď tom. Já hraju jenom jedinou jednu klasu a tam ty jsem hrál ostatní, jenom když jsem musel. A ještě jako na tady stejně jsou karty, jako prostě, který nemáš jako na toho konkrétního hrdinu. No, ale spoustu z nich se shoduje. Jo, spoustu z nich jako jo. Build your team as good luck. Tak jo, thanks. Jak se naplní 20 karet, tak už si pak nevybíráme. Ty karty, já si všiml. Jo. Ne, já jsem vlastně vybírali jenom 10 kol, ty karty, myslím, nebo nějak tak. A. Tak jo. Pick new card. Ne jo, to si vezmu. Co teďka nezahraju, ale... My máme zbytek kluku. Pasera. Nevím, vlastně co hrajou. Nebo spijou. Ani Sylvie s náma nekecá.
To asi ne, no. A tak Silvu si můžeme přetáhnout sami, že jo. Vezme pokecu dvojice. Kde Silvu si se můžeme přetáhnout, pokud prostě bych je náhodou. Přijme, co? Jako to psali, kapa nějaká. Krapet pošimra žíželky, Silvy si krutá, Herdek, já bych jim nabodla ty žíželky na háček. Cože? Noxy, ne, já ti nevím, jestli vůbec jako, co tady se řeší. Já taky nevím, co tam řeší. No tak asi řeší to sama ani radši nepovím, to by vyznělo blbě. To je tam samý párek, hlavně, že si rozumí. To jo. A ono má je z toho porno seznamka. Jak z toho porno seznamka? Já vám dám. V čem to psali nebo co? V chatu to nepsali? Do Discordu v chatu. No v Discordu v chatu to nevidím. Jo, oni to psali jako tím dlouhýma písmenama, jo? Jo. Já už to vidím. Okej. No jo, to se tam někdo tam... To je čistá závist. Jo, přesně tak. To bolelo. Jak jo. To? Kámo, až tady tu kartu vyhodím, tak se budeš bát a budeš mě prosit, abych to neopakoval, koukej na to. Ne, ale všiml jsi, že já mám jednu manu jako jo. Koukej na to, vidíš to? Boosted chicken, no. Smuggler's Cray. Chicken pova. Kámo. Jo. Tak máme dvě kuřata mrtví, tak jdeme si udělat grillovaný kuřata a kaž to máme. Tak proč ne? Jasný Patriku, hele, tak se mi pěkně a díky moc, že jsi se stavil. Doufám, že se stavíš dneska. Čím jsem v neděli. Na nějakém... Asi pod večerním streamu, nebo možná po obědě, uvidím, jak budu stát, jak budu fungovat. Každopádně se zastav, bude nejspíš PUBG. Nebo já nevím, já jsem ještě taky nějaký rozpoložený, nevím. Uvidím taky hlavně, jak bude net, víš. Hele Silvínka, tam na tom dal otazník. Já jsem si tě sem přetáhl, Silvi, abys nám teda pověděla, co jste tam měli za problém, protože my jsme vůbec neprobírali tebe a ty jsi přišla pak a měla nějaký problém, tak já nevím, co jsi tam řešila. Nic? Tak jo, dobře, já tě budu ignorovat, jak chceš, jo, tak jako. Mě to zajímá, víš co, jde mi prostě o duševní zdraví mých fanoušků. Co kdyby se ti náhodou něco dělo? Co to je za... Co to hraješ furt v noci? Ty tam máš nějakou krávu a čtyři slídky, jako ty to tady chceš rozjet na farmě, ne? Hej, tohle se mi vůbec nelíbí, kámo. No já jsem chtěl si tady rozjet s farmu, víš, jako. Jsem ještě scháněl to nějaký dobytek a tak, no. Ne, nespím, akorát jsem taky trošku utahnej, víš, jak jsou prostě 3 hodiny ráno, takhle jsem šel spát i včera, protože... Nebo já vůbec nevím, kvůli jsem šel spát. Asi taky nějak kolem 3 ráno. Jsem si myslím, že ze Silvy jsme kecali asi do 3. Co jo? No, vidíš. Tady kecáte do 3, jako. To nezvládá. No, jenže jsem stával brzo, víš, blbec. Jo, tak. To už je tu doba, ne? Jsem dneska stával v 1. Takže dobrý. Tchýně uvařila obídek, nebo budoucí tchýně. Jak to říkám, že na parku tchýně uvařila obídek. Tak jako pohoda, jako asi no, dobře. Víš co, když ptáčka lapají, dobře mu to, nebo jak to je? Ne, to no, já bych to radši neskoušel, nebo víš jak to dopadne, víš jak to dopadne. Skvěle to dopadne. Já mám náhodou jako tchýně v pohodě.
Budoucí teda. Nekoušel, říkáš. Zatím ne. A co ty, Silvinko, že ještě nechrápeš? Přiznej nám přiznej barvu. No jasně. No. Ponocuje, no, tak jako, no, tak Silva je tady obvykla touhle dobou ještě furt. Že jo? Bez tak paří vohko. Nebo něco podobného. Silvi vohko nehraje. Jo, vůbec. Tak bude kempit na něčím streamu. Na mojem ne, tam je málo lidí. Hearthstone? Ukáž? No fakt, že jo, Silvi, na Hearthstone normálně. Vtavená Brawlu dokonce. Ano, a teď jsem dostal oplaceno stejnou mincí jako předtím. A já bych ten stream ukončil tady a teď to bude ideálka. Takže, vážní diváci, mějte ne, se, smějte ještě se. Ještě 20 minut, mám 40 minut, potřebuji minimálně hodinu. Hej, jako jo, moji diváci, mějte se, smějte se a uvidíme se zase někdy u Hearthstoneu, čau.